Magnesia Litera, nominace. Jana Šrámková, Bratři v poli. Hraboš Dageš a Sisel Mapík se skamarádí. Hrají si, vydávají se na výpravy a je jim dobře. Ale pak se musí Sisel připravit k zimnímu spánku a Dageš zůstane sám. Alespoň začne Noru svého kamaráda hlídat. Dočkají se jara? Jana Šrámková do příběhu pro nejmenší ukrývá i vzkaz dospělým. O tom, že každý vztah, i ten nejpodivnější, má svou hodnotu. Zda kniha vyhraje, sledujte 4. dubna ve 2020 na Artu.